to nepříjemný, ale to jsem to snad hlášel. Jsem moc rád, že tady u nás v akci Vysočina a tady u nás ve Rváčově mohu přivítat vzácnou návštěvu. Dnes mezi nás zavítal prezident České republiky, pan Miloš Zeman. Dobrý den. Prezident už před 3 lety, kdy navštívil touto dobou v září Pardubický kraj poprvé, tak říkal, že bude navštěvovat kraje každý rok. A v případě našeho kraje se to jednoznačně splnilo, protože 4. rok za sebou, 4. cesta pana prezidenta. Vážený pane hejtmane, vážený pane starosto, vám bych chtěl úvodem blahopřát k tomu, že jste starostou už 3. funkční období a vždy říkám, poprvé je starosta zvolen na základě slibů. Podruhé je zvolen pouze tehdy, když ty sliby splní. A je-li zvolen dokonce potřetí, tak je politický génius. Jsem rád, že se s vámi setkáme. Víte, že vždycky poprosím hejtmana, který organizuje můj program, aby minimálně jednou obcí, kterou v kraji navštívím, byla právě vesnice roku. Ne jenom proto, že všude žijí lidé, ale protože jsem sám žil v podobné obci 10 let, takové pohodlné penze, právě na Vysočině, a uvědomil jsem si, že život na venkově je méně anonymní a tedy i přátelštější, než život ve městě, kde bydlíte v paneláku a často ani neznáte sousedy na patře, natož v domě. A myslím si, že přijde den, kdy se lidé na venkov, minimálně jako my důchodci, aby si odpočinuli, začnou opět stěhovat. Takže chtěl bych touto čistou vodou, je to opravdu jenom čistá voda, připít na úspěch všech malých obcí, protože malé je krásné. Na zdraví malých obcí. Pane prezidente, co vás potěšilo v poslední době? Navštěva Angely Merkelové.
protože jsem jí mohl říci větu, kterou jsem si pečlivě připravoval a kterou jsem už několikrát ocitoval sám sebe, já velmi rád cituji. A ta věta zněla, když si někoho pozvete k sobě domů, tak ho taky neposíláte na oběd k sousedům. Děkuji. Já bych vás chtěl požádat o otázky do diskuze. Tady kolega má mikrofon, takže prosím, jestli byste se mohli hlásit a využili této jedinečné příležitosti. Otázka zní, jestli bude v příštích volbách kandidovat na prezidenta. Tuhle otázku dostávám po 1001. a po 1001. odpovídám, že se rozhodnu v březnu příštího roku. Je to takové symbolické datum, protože 8. března jsem byl inaugurován jako prezident, zvolen v lednu, ale inaugurován v březnu. A protože to bude 4. výročí inaugurace, tak je poctivé, abych zrovna při této příležitosti oznámil svoje rozhodnutí. Já nemám otázku, ale chtěla bych vám popřát moc zdraví a abyste opravdu kandidoval, protože je to potřeba pro tuto zemi. Děkuji. Teď už dokonce kroměřížská výzva nominovala 25 kandidátů, z nichž většina o tom neví. Pane prezidente, konečně jsem si na stáří začal vážit prezidentu. Já vám přeju jedinou věc, aby vám nějaký kouzelník, třeba Copperfield, umazal 30 let a to nejde. Zastávám názor, že stářím člověk moudří, a to do určitého kritického bodu, který se jmenuje senilní demence. Pak vaše křivka začne klesat a finální bod se učeně jmenuje regrese do stádia infantility, neboli vracíte se do dětství, začnete žvatlat, no a potřebujete plenky. Takže v tomto stádiu ještě nejsem, pořád ještě moudřím více než před těmi 30 lety. No, já jsem se chtěl zeptat, jestli se tady pan prezidentovi líbí. Ve Svobodných Gemrech jsem po páté, na Veselém kopci po třetí a tady ve Rváčově po druhé. To znamená, mně už se tady líbilo předtím, jinak bych sem nepřijel. Otázku mám, jestli byste viděl, tak jako Anglie odešla z Unie, tak jestli Česká republika by třeba neměla odejít. Jestliže od Evropské unie dostáváme desítky miliard korun navíc proti tomu, co sami do evropského rozpočtu platíme, proč bychom pro Boha odcházeli? Proč bychom zabíjeli slepici, která nese zlatá vejce? Já vím, že k členství v Evropské unii jsou i další pádné důvody. Ale zrovna k tomuhle tomu peněžnímu důvodu se někdo stydí přiznat, no a přitom je to důvod důležitý. Já mám řadu starostů, kteří z evropských peněz postavili řadu užitečných staveb, silnic a já nevím čeho všeho ještě. Z toho vyplývá, že není dobré vystupovat z Evropské unie minimálně do té doby, dokud jsme příjemci evropských peněz. Ale já se přiznávám, že já bych z Evropské unie osobně jako občan nevystupoval ani potom. Já se chci zeptat, přijedete sem ještě někdy? A kdyby mě jen oči pro pláč zbyly, já se tam vrátím, já se tam třeba i poslepu vrátím. Až se budeš učit recitovat básničky, tak tohle je František Halas. Je to báseň v próze a jmenuje se Já se tam vrátím a je to báseň oslavující Vysočinu. Já bych se chtěl zeptat, jestli pan prezident snídá doma nebo v práci. Pan prezident snídá doma a jeho nejoblíbenější snídaně je křupavý rohlík s máslem a čaj. Každý stát stojí a padá na státní kase. A chytrej premiér
si takového ministra drží s dvoma nechtama. Pokud bychom nechtěli dopadnout jako ve Venezuele. Alois Rašín, první ministr financí, měl za svým psacím stolem nápis Nic vám nedám. A když přišla k němu nějaká delegace a žádala, milý pane starosto, o dotaci, tak jenom mlčky takhle prstem ukázal dozadu a delegace odešla. Díky tomu naplnil státní kasu a pak ho zastřelili. Když se tady nezavedou registrace jako dálniční známky, ať se neprodávají, ať se registruje jenom na číslo značky. Na Slovensku to jde a tady u nás to nejde. Bylo by to úplně nejjednodušší. Když politik něčemu nerozumí, tak to má poctivě přiznat a netvářit se moudře. Naposledy jsem řídil auto v roce 1991. Pak jsem ho odvezl do bazaru, kde mě za to dali 15 000. To byla ojetina Škodovka 105. Jaká je teď praxe s dálničními známkami, jaká je teď praxe s SPZkami, nemám ani tušení. A když tomu nerozumím, tak o tom nebudu mluvit. Promiňte, že nejsem schopen kvalifikované odpovědi. Žvanit bych o tom mohl dlouho. Já děkuji za krásnou poslední otázku a krásnou odpověď. A nyní následuje zápis do naší pamětní knihy. Děkuji. Takže vážený a milý pane starosto, vážení občané, dovolte mi, abych při příležitosti návštěvy obce Vysočina s důrazem na obci Rváčov, kde právě jsme, předal pamětní stuhu prezidenta republiky při příležitosti návštěvy Pardubického kraje. A teď už prosím, aby se tento prapor hrdě vztyčil a rozvinul a jak vždy říkám, neskláněl se už nikdy před nikým ani před prezidentem republiky. Dovolte mi, bych vám taky předal dar tady od nás, od našich občanů, o tom, že máte výborný vztah ke knihám, to všichni dobře víme, jste vášnivý čtenář, takže na úvod mi dovolte dát vám knihu o naší obci. A jako druhý dar, a možná nejprve i malou otázku, nevím, jaký je váš vztah k výtvarnému umění, ale v hostinci, kde jste dneska obědval, tak tam vlastně tvořili a tam často navštěvovali takový umělci jako František Kavan nebo Gustav Macon, tak jsme si dovolili jako druhý dar vám připravit obraz tady od nás z Rváčova, od místního malíře pana Pavla Daleckého. Já děkuji panu malíři a teď vám velice děkuji. Odjíždím do Poličky uctit jednak památku Bohuslava Martinu, ale také památku poličského pivovaru, protože je to jediné místo v republice, kde na vrátnici tohoto pivovaru se čepuje pivo 24 hodin denně a 7 dnů v týdnu. A pokusím se tam v svém úvodním slově, a jste první, komu to říkám, spojit nespojitelné. Hudbu Bohuslava Martinu a poličské pivo. Naschledanou. Oi, oi.